jak úžasné je přiblížit se nebesům. Člověk se prakticky dotýká božství. Každým krokem jsme blíž a blíž nesmrtelnosti. Cítím už vánek věčnosti. Mně přijde, že spíš lezeme někomu do řiti. Světu? Rodině? Minimálně já teď lezu do řiti tobě. Žádný nebesa, žádný božství. Pojď si to vyměnit. No fakt, už to vidím. Nebesa, božství. Každým krokem jsme blíž k nesmrtelnosti. A vždyť to tu není zas tak špatný, ne? Co mu vadilo? Je tu povodeň, Pavle, pojď domů. Jak povodeň? Nic nevidím. No tady, všechno tu plave, je to hrůza. Tady všechno plave v mracích. Je to krása. Je třeba svolat krizový štáb. Špagát? No ten máme, držíme se ho. A vůbec, mám dovolenou, zavolejte jindy, čauky. Pavle, ty nahoru na Svatou horu nemůžeš, pač nežiješ dobře. Lezeš lidem do zadku a šulíš je, kde můžeš. No tak aspoň já. No Romane, to jsi kamarád. Ty taky ne, Romane, pač ty to dokonce vymýšlíš. My tady nahoře víme všechno. Jste smrdutí a prolání až hrůza. Ale šlo by to určitě nějak udělat, že? Za nějakou protislužbičku, bakšišíček třeba. I šlo. Vy mi ho tady pěkně oba vykouříte. Nikdo se to nedozví. Bude to jen mezi vámi a mnou. No samozřejmě tebou, ale ty se nemusíš zrovna dívat, ne? No, tak jo, no, tak já začnu. Počkej, Pavle, to je divný. Tohle smlouvání se mi sem na vrchol Himalaje nějak nehodí. Co vy jste vlastně zač? Nehodí? No jistě, tohle jsem se naučil u vás v Praze na stáži. Tam jste mě ojebávali, kde to šlo. Když jsem šel do restaurace, když jsem jel taxíkem, když mě zmlátili revizoři, když mě okradli na Václaváku ve směnárně. A teď, pánové, zase ojebu já vás. Ojebání nepadla zmínka.